Zdravím, já jsem Superkavaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. Máme aktuálně akci nebo event volání k nejzazší hranici, neboli také Star Trek event. Tohle video je o otevírání nekrabiček. Proč tak nečesky? No protože VGčko přišlo s tím, že tady máme Orion schránky. Žádné bedničky, žádné lootboxy, ale jsou to logboxy. Neboli Orion schránky. Jinak jsou to samozřejmě standardní boxíky, ve kterých můžete něco najít. Jsou tedy jakoby levnější než ty vánoční, ale zase jsou bez goldu. Ale dá se to pochopit vzhledem k tomu, že z Vánoc se z těch beden vygeneruje hodně goldu, tak to asi není úplně něco, co by VGčko nám chtělo teď darovat. Pojďme si v rychlosti jenom říci, jak ty bedničky, jak ty logboxy fungují. Je to klasické jako u všech těch předchozích beden, máte garantován tank v každé 50. schránce. Tohleto video vám má ukázat, co z toho tak padá. Můžete z toho třeba a nemusíte usoudit, jestli by to pro vás bylo výhodné nebo ne. Jenom v rychlosti se pojďme podívat, co všechno tam může padnout. Mám pocit, že kromě těch třech postav ze Star Treku, tak jsou to prémiová vozidla, to nás zajímá asi nejvíce. Je tam nejnovější Nemesis a nejnovější AAT-60, takže Brit a Amík na oba dva tanky jsem dělal first look video, můžete se podívat. Potom kromě těchto z těch nových osmiček středňáků, tak je tam M41, vlastně čínský Bulldog, za mě stroj, který snese nějaké měřítko, damage dealer, pak je tam GSOR 1010 FB, to znamená britský středák kolový, za mě dobré vozítko, pak je tam 56 TPčko, Polák to už je horší, kvůli tomu bych si asi schránky nekupoval, pak je tam AMBT, což je také stroj, kvůli kterému bych nekupoval těch schránky, pak je tam Lansen, Švéd, ten stroj je v pohodě, dá se s ním zahrát, celkem mi baví, pak je tam Tornwagen, další Švéd, za mě jako celkem hrůza, pak je tam Kari, poměrně stále nové prémiové TDčko, asi se s ním dá zahrát, ale já ho úplně nemusím, a pak je tam KPZko, zase stroj, se kterým se rozhodně zahrát dá, KPZ07RH. Takže celkem 10 premiáků, pak jsou tam nějaké kamufláže, jedna ta kamufláž, to je ten 3D styl Vyslanec, to je vlastně ten 3D styl, který máte vzhled jako ze Star Treku, no a pak tam máte spoustu různých stickerů, každopádně máte tam i 50, 100 nebo 250 tisíc kreditů, můžete tam mít, výcvikovou brožuru, osobní výcvikový manuál, dny prémka, jeden nebo tři, nechápu, proč tam není třeba 7, pak tam máte zálohy k volným zkušenostem a zkušenostem posádky a samozřejmě k bojovým zkušenostem a to hodně důležité a nesmím zapomenout, jedny nebo troje zálohy ke kreditům, což si myslím, že je hodně, hodně dobrá cena. My se mezi tím vrhneme na otevírání a já ještě dodám, že zase fungují takové ty principy, kromě toho, že mi zazvoní telefon, takže jsou tam zase ty pravděpodobnosti, co padne, vlastně 100% šance je tam na dny prémka nebo na ty zálohy osobní anebo na knihy posádky. To je vlastně 100% šance, pak je 50% šance na zálohy, na osobní zálohy nebo na kredity. Zatím tedy ty kreditové zálohy padají jak blázen. A pak jsou tam ty, pak je tam 15% na to experimentální vybavení nebo součásti. Což si myslím, že také není vůbec špatné. Zatím teda koukám fakt, jak blázen, že něco takového jako kreditové zálohy padly snad třikrát za sebou. Teď dny prémka. Co samozřejmě ještě tam je, tak to je právě ty 2% na prémiové vozidlo a pak 25% na to, že budete mít nějaký ten 2D styl. Mimochodem to je taky zajímavé, že padne zálohy na kredity a kredity. To znamená na ten 3D styl nebo 2D styly máte šanci 25%, takže jsem zvědav. Samozřejmě mým cílem je získat ty dva premiáky nové. Tady je právě ten styl Vyslanec, takže fajn, ještě bych to chtěl získat ten tank. Napište samozřejmě do komentářů, jak vám se zadařilo, jestli vůbec do toho půjdete a jestli nějakým způsobem je to pro vás zajímavé. Myslím si, že ty dny prémka, když tam jsou, tak to je fajn, ale škoda, že tam není těch 7, to si myslím, že by se vyplatilo. I když jako zatím padají ty zálohy na kredity, tak to stojí k zamyšlení, jestli do těch schránek nejít kvůli tomu, jestli chcete třeba kredity. Já, protože se nedají otevírat ty schránky po více než po jedné,
Tak abychom trošičku to video zrychlili, tak já to udělám tak, že budu to otevírat zrychleně a případně se zastavím u něčeho, proložím to nějakou hudbou, aby to nebylo úplně, abych vás úplně neunudil a aby video nebylo nějaké hyperdlouhé, protože tady bychom byli dlouho. Nevím, proč to tentokrát VGčko nastavilo tak, že se to dá otevírat jenom po jedné bedně. Spíš jsem zvědav na jednu věc, a totiž jestli tam bude nějaká speciální animace u nějakého tanku. Jinak tanky samozřejmě, no to je docela dobrý boxík tohleto. To znamená, jestli bude nějaká animace u toho prémiového vozidla a samozřejmě za prémiáky, které máte už v garáži, tak dostanete v goldech kompenzaci. Ostatně to je vždycky. No a ještě jsem chtěl říci, že než to urychlím, tak dvě věci. Jedna věc, která mě nepotěšila, tak to je samotné to, že zase je nějaký gamble, zase jsou nějaké boxy, lootboxy, lockboxy, to je jedno, protože je to skutečně hodně, ale je pravda, že tohle to aspoň se pro mě odlišuje, protože jde o Star Trek tematiku a to já můžu, takže i když to s tanky vůbec nesouvisí, ale jinak vnímám to, že prostě jsou to zase jakoby boxy, zase lootboxy a je to zkrátka hodně, ale myslím si, že to nejsem jediný, kdo to takhle vidí. No a pak je druhá věc, kdy zase musím VGčka aspoň pochválit, že si s tím dali práci, prostě zkrátka udělali to trošku jinak. Kdo si pamatuje poslední dvoje bedničky, tak v podstatě vyměnili akorát skin té bedny a pak vlastně ta animace byla úplně stejná, jako nedělali si s tím vůbec nějak. Tak tentokrát alespoň už přišli takhle s něčím lehce jiným, ale dívá se na to docela pěkně. Tak ještě otevřeme těch 7 a pak už to dáme po 10, jinak můžete napsat do komentářů také, po čem z těch bedniček byste, lockboxů, Orion boxů, Orion schránek, po čem byste nejvíc toužili, jestli nějaký z těch premiáků, teď nemyslím jenom těch nových, ale třeba z těch starých, a nebo jestli po nějakém vybavení, po třeba zálohách na kredity, na tanky, nebo brožurách, výcvikových manuálech, zkrátka co je to, co byste brali. Mimochodem ty kredity zatím pořád 50 tisíc, jestli se nepletu. Pořád 50 tisíc, je to tak. Ani jednou mi nepadlo 100 nebo dokonce 250 tisíc. A dny prémka také mám pocit, ne, možná už jsem jednou měl 3 dny. Ale ta kombinace den prémka a 50 tisíc kreditů, to už tady také párkrát bylo. Tak ještě jednou a pak si to dáme i s hudbou. Tak a máme tady toho nejnovějšího Amiga. Padlo mi to, měl jsem pocit, že to nebyla ještě garantovaná bednička, ale zaznamenali jste nějakou extra animaci k tomu? Já teda vůbec. Mně přišlo, že se to otevřelo jako kterákoliv jiná. To mě docela štve. To mě docela štve, ale samozřejmě jsem rád, že jsem toho Amiga získal, mám ho do sbírky. Samozřejmě pak bude nějaká recenze, nějaký ten replay s tím, uvidíme. Každopádně super a můžeme pokračovat dál.
Tak a teď jsme u lockboxu, garantovaný tank by tam měl být, měl by tam být ten Brit, takže podíváme se, jestli ta animace je skutečně nějaká jiná, já bych řekl, že není, že zkrátka není. Teď mi to úplně celé zamrzlo, nebo... Ne, je to úplně stejné. Nebo jestli vy jste si něčeho všimli? Já tedy ne, takže Nemesis v garáži, to je fajn, oba dva ty nové tanky, nové premiáky v mé garáži, takže můžete se těšit na recenze a vše s tím spojené. No a my můžeme jít dál, jestli bude ještě nějaký premiák, protože vlastně bylo to dost chudinké, že jo, za nějakých těch 91 schránek, dva tanky, přičemž jednou to je jakoby garantováno. To není zatím úplně potěšující z hlediska tanku, jinak z hlediska jako dnu premka, kreditu, respektive kreditových záloh, to špatné vůbec nebylo. Tak a prošli jsme to celé, dalších vlastně 50 a nebo 49 a nepadl jediný premiák. Takže až tady další 50. garantovaná Luxbox záležitost, tak tady by měl být stroj. Docela jsem čekal, že těch premiáků bude skákat no víc, no prostě o něco víc aspoň. Tak dáme si tady v tomhle případě animaci a bude to... Bude to kompenzace za... KPZ-ko, 8200 goldů. No, mohlo by být více, ale kompenzace tam je, goldy se hodí. Tak a dalších 49 schránek a zase žádný premiák. Jako, tohle je vážně divné. Ano, ty 2% to udržuje, 2% šance, ale je to fakt na hraně úplně. Takže kompenzace 6700 goldů za Lansena, takže to ještě KPZ-ko bylo docela v pohodě.
Stejná story, jdeme na garantovanou schránku. Bude docela zábavné sledovat, jestli i dokonce to bude úplně stejné, že mi nepadne nic do té doby, než budu mít tu garantovanou odměnu. Tady máme kompenzaci zase za KPZ, takže asi v pohodě 8200, lepší než za Lancena. Tak lidičky, já už jsem na to přišel. To nemá být garantována odměna každou 50. schránku. Ne, máte spíš garantováno, že až tu 50. až na tu 50. něco získáte, protože už to snad není náhoda. Já jsem tady znovu po 49 schránkách a až ta 50. mi tedy garantuje ten tank. Prostě ano, ty 2% jsou tam splněny. Ta garance je splněna, ale do té doby prostě nic. Ještě znova Lancen, 6700 goldů. No tak to je něco šíleného. Už tady dojedeme těch 9. Dny Premka celkem padaly, i když vlastně, když si to přepočtete na tu cenu, tak to byste museli dostávat v každé té schránce ten den Premka, aby se vám to nějak vyplácelo, protože pak tam máte nějaké ty zálohy. Zálohy jsou samozřejmě fajn, ale nechcete třeba za 20 nebo 25 korun mít jako zálohy na XP, na posádku, zálohy XP na tank, to s tím se asi úplně nespokojíte. To by to muselo být po třech třeba zálohy, 3 a 3, tak pak možná. Ale jinak se obávám, že to by nebylo ono. Tak ještě nějaký ten den Premka. Takže celkem 2 nové premiáky a potom kompenzace za KPZ a za Lancena. Takže vlastně spadlo de facto naprosté minimum. No minimum, to co mělo odpovídající minimum, tak nic jakoby navíc. A nevím, jestli mi padlo těch 250 tisíc kreditů. Já vím, že s těmi kredity jsem až jaksi otravný, ale 4 milionů je rozdíl proti 50 tisícům. Alespoň, že takhle ke konci ještě troje zálohy na kredity a úplně poslední odměna je den Premka, evidentně. A tím končíme. Takže to byly Orion schránky, viděli jste sami, co padalo, co nepadalo, sami můžete zhodnotit, jestli je to fajn nebo ne. Jak říkám, za mě spokojenost za kredity, respektive zálohy na kredity. V kreditech jsem sebral asi, já nevím, 5,5, 6 milionů, takže to bylo fajn. V dnech Premka určitě nějaký ten měsíc tam padl. Možná těch brožur mohlo být víc, ale taky to nemám spočítáno. Celkem to není až tak jako podstatné. Za mě určitě podstatné, že mám ty dva nové premiáky, nějaká ta kompenzace z goldu nebo za ty další premiáky je fajn. Co mě překvapilo, že skutečně po každé až ta garantovaná schránka. Vlastně jenom ten první, ten Amík, ten AAT60, ten byl vlastně dříve, o něco dříve, než byla garantovaná bedna.
jinak ostatní až na tu poslední schránku. Skutečně zajímavé. Napište do komentářů, jestli vy jste měli něco podobného, pokud jste kupovali třeba těch bedem 50 nebo 100 lockboxů, tak jestli se vám něco takového povedlo, v úvozovkách povedlo také nebo ne. Nic, už tak je to strašně dlouhé, doufám, že i přesto se vám video zamlouvalo, tak budu rád za to, když dáte ten palec nahoru a dáte YouTube vědět, že se vám to zamlouvalo. Tak to je všechno, díky, mějte se, já se budu těšit u dalších už normálních videí, to znamená replayů, recenzí či návodu z vodka. Mějte se.